Chci vám něco říct. Od pondělí bude Brno jiný město, začne jeho úplně nová kapitola. Chci, aby všichni lidi v Brně měli možnost ukázat, co v nich ve skutečnosti je. Chci ukázat, že snažit se má smysl. V pondělí přestávám být aktivním občanem a stanu se aktivním politikem. Aktivní politik ví jako první, co se má udělat. Aktivní politik žije ve svém městě každý den. Budí se s ním, naslouchá mu, dýchá s ním a pečuje o něj. Ví, jak na to město je, co město potřebuje a co se má udělat. Má plán a umí za něm otevřeně a poctivě jít. Nebojí se naslouchat odborníkům a respektovat jejich názor a hlavně umí k tomu vést i ostatní politiky. Víme, že většina z vás nás tam ve skutečnosti chce. Někteří se možná bojíte, jestli to zvládneme, jestli nás to nesemele. Nebojte se. Pokud bychom byli na prodej, už dávno by nás koupili. Měsíc jsem bojoval proti vyhlášce o zákazu muziky ve městě a dneska se po uličním hraním chlubí brněnská filharmonie. Půl roku jsem strávil na tom, abych zachránil Zelňák před zničenými podzemními garážemi a povedlo se. 5 let jsem válčil s hazardní mafií a to jsem se občas docela bál, ale dneska mizí z Brna jedna herna za druhou, ale já nechci furt jenom řešit problémy, který vyrábí někdo jiný. Chci aktivně navrhovat a prosazovat rovnou dobré věci. Chci ukázat, že stejně jako jsem byl dosud aktivním občanem, tak stejně tak můžu být i aktivním politikem. Nebojte se o mě. Spíš se bojte o ty ostatní. To oni se budou muset změnit. Už nebudou moc nerušeně vládnout. Bez soucitu, bez ideí, bez vizí, bez nás. Říkám vám to proto, abych vám dodal odvahu, abyste si byli jistí, že to skutečně zvládneme. Hodně z vás věří, že do politiky patříme. Koukáte se na mě a já vám říkám, že nejste sami. Nejste sami. Při 40% volební účasti stačí, když nás bude volit 7 000 z vás. V pátek a v sobotu nám to tam hodíte, v neděli budu odpočívat a od pondělního rána začínám pracovat pro Brno. V pondělí si vyžádám všechny smlouvy města a jeho firem. V pondělí začnu pátrat o tom, kolik skutečně stojí pozemky, na kterých dneska tleje fotbalový stadion. V pondělí navrhnu vyhlášku o hazardu a v pondělí zavolám ministrovi dopravy a začnu s ním řešit budoucnost brněnského nádraží. V pondělí pošlu všem zaměstnancům města svoje telefonní číslo a požádám je, aby mi zavolali kdykoliv budou potřebovat, a pak vás všechny pozvu na radnici a ukážu vám, kde se rozhoduje o budoucnosti Brna. Chtěl bych vám moc poděkovat za vaši dosavadní podporu. Za ty 100 000 lajků, co nám dáváte, ale lajky bohužel nejsou hlasy. V pátek a v sobotu nebude čas na fóry. Pátek není recese Pirátů a sobota není happening žít Brno. Jde do tuhýho. Jsou volby a jeden hlas vydá za 1000 lajků. Existují 2 cesty. Buď to si zvolíme status quo a budeme pak společně pozorovat, jak si parta funkcionářů hraje na politiky, rozhodují o nás bez nás a nic se přitom neděje. A nebo si zvolíme nás a my vám ukážeme, co skutečně dokáže Brno. Dobrý,